To jste asi nečekali, ale když vám chci ukázat svůj den, tak musíme začít od začátku. Jsem první den po přestěhování do Prahy v novém bytě a vůbec nevím, co se tak jí. A hlavně nemám kafe. Jak to, ale budu se dát i bez kávy. Tak a teď se pojďme podívat, jak teda začíná ten den. První otevřu notebook, po snídaně a tak v těch věcech a otevírám takzvaný Red Bull. Tohle není reklama, je to placená služba, můžete použít i různé open source služby, GitLab a podobně. To teď my nasazujeme jako delegace, ale ještě to není donasazený, takže používám tady ten týmový úkolovník. Vypadá to takhle, tohle je moje pracovní prostředí a jsou tam i pracovní prostředí pro moje asistenty. Tady mám třeba urgentní, tady krátkodobější úkoly a tady nějaké poznámky, teď za žádnou poznámku nemám. Mám jenom spoustu urgentních úkolů na dnešek. V těchto speciálních časech, kdy naprostá většina parlamentu se zabývá hlavně tou pandemií a koronavirem, jsem se rozhodla, že si taky vytvořím nějaké projekty týkající se tady toho jednoho tématu, ale související s tím, čím se zabývám běžně a co je moje hlavní téma. A to je konkrétně surveillance, neboli sledování soukromí a sledovací technologie a samozřejmě kyberhrozby. Příklad. Určitě jste zaregistrovali různé aplikace na sledování vašeho pohybu, případně i lékařských záznamů, nebo jak vláda teď nasazuje tu takzvanou inteligentní karanténu na Jižní Moravě. To samozřejmě ještě nejsou věci, kvůli kterým bychom museli nutně být na poplach ohledně soukromí, protože jsou na dobrovolné bázi. To, co se ale teď vytvoří a naučí, a pokud to samozřejmě půjde dál, protože karanténa nebude fungovat, nebo protože se to dál bude šířit, můžeme se dostat do sledovacího státu až sledovací diktatury, aniž bychom si všimli, jak se to stalo. A právě proto je nutné na to upozorňovat a bojovat případně s opatřeními, která nedávají smysl a pouze narušují soukromí. Já a můj tým se teď snažíme udělat několik věcí v tady té oblasti sledování. Za prvé, zpracovat, jak to mají v ostatních zemích, jak Evropské unie, tak po celém světě, ohledně těch sledovacích technologií. Abychom se mohli inspirovat, kde to třeba funguje a kde mají opravdu dobrou zpětnou kontrolu toho, aby soukromí bylo zachováno a kde to směřuje k té sledovací diktatuře. Zároveň se snažíme chovat co nejvíc tak, jako kdybychom reálně v parlamentu byli. A tam mám vždycky s tlačením nějakého tématu několik možností. Jednou z nich je vytvářet články, případně řekla bych až studie, které se tématem zabývají, přizvat k ním různé odborníky a následně z toho vytvořit třeba konferenci, na kterou můžete poslat další lidi, aby pochopili, kde jsou ty hrozby a o co vlastně v tom tématu jde. A o to se snažíme teď. Shromáždit informace, vytvořit výborný takzvaný paper, tedy nějakou studii a následně přizvat ty odborníky. Takže surveillance, neboli sledování, sledujte dál. Úkoly rozdány, jeden článek dokončen, poslán. Oběd. Samozřejmě i pro kočičku. Tak, oběd dokončen a jelikož jsem teď několik hodin pracovala na počítači, tak si teď sednu k tady těm krásným papírům. Snažím se pracovat i na věcech, které nesouvisí s koronavirem. A tady ty papíry konkrétní jsou zákon o GDPR, neboli ochraně osobních údajů. Určitě jste o něm slyšeli a většinou jste o něm nejspíš slyšeli něco negativního, ale ve skutečnosti je to výborně napsaný zákon, jeden z nejlepších poslední doby a já se na něm chci inspirovat ohledně toho, jak vlastně ty zákony přesně vypadají, jak jsou strukturované a jak by měly probíhat, protože já chci napsat vlastní zákon o dezinformacích. Pokud už mě sledujete nějakou dobu, tak víte, že europoslanci nemají pravomoc legislativní iniciativy, tedy že já nemůžu navrhovat zákony. Ale to neznamená, že pokud si člověk nevytvoří síť odborníků, kontaktů a všeobecně neetabluje se na nějakém daném tématu, že v něm nemůže vůbec nic udělat a že si nemůže právě navrhnout i vlastní zákon. Co je teď problém s dezinformacemi je, že úplně každý i sebevětší odborník, když se potká s kýmkoliv dalším, taky odborníkem, tak si musí na začátku vyjasňovat pojmy.
jsou to dezinformace, nebo ty fake news, nebo hoaxy, co znamená, protože žádné oficiální definice ještě nejsou. To by se mělo udělat jako první věc a od toho právě legislativa může sloužit. Pak je samozřejmě potřeba narušit aktuální situaci, kdy de facto korporace určují, co je pravda a co ne. A na to bych se chtěla zaměřit. Nemusí to být dokonalý draft, ale získám tím další kontakty a odbornou znalost a následně můžu třeba kontaktovat někoho na Evropské komisi, kteří to navrhnout můžou. Což náhodou zrovna může být právě česká eurokomisařka Věra Jourová, která dezinformace má v portfoliu. Tak mám dočtenou část a teď jsou 3 hodiny a já mám před sebou svůj první videohovor dneška a to konkrétně učení se francouzštiny. Bonjour. Bonjour. Très ponctuel. Oui, ça va? Ça va et toi? Tu montrais tes photos? Montre. Je téléphone tous les jours. Tak, úkoly zadány. A já můžu jít na další call. Tohle je schůzka takzvaného Cluster International. Používáme k tomu nástroj Zoom. A když říkám cluster, jedná se o setkání schůzky několika výborů v rámci naší frakce zelených. Zahraniční věci, mezinárodní obchod, bezpečnost a obrana a samozřejmě lidská práva. A teď budeme 2 hodiny schůzkovat. No a protože není čas ztrácet čas, tak jsem momentálně přihlášená na 2 jednáních zároveň. Ale nebojte se, není to sezení na 2 židlích. Na tom Zoomu momentálně poslouchá hlavně moje asistentka a já tam jsem, kdyby mě bylo náhle potřeba. A tady na mobilu poslouchám aktivně jednání Evropy zahraničí obrana, tedy našeho českého poslaneckého EZO týmu. Tak, asi 3,5 hodiny schůzek za mnou. A tak jsem si dovolila si objednat jídlo a hlavně pivo. A dám si teď malinkou pauzu seriálu. No už se začíná trochu stmívat a já takhle večer začínám být plně nejaktivnější, protože jsem noční sova, takže řeším všechno, co jsem za ten den nestihla. Maily, zprávy na Instagramu, zprávy na Twitteru a podobně. Občas mi něco unikne, ale když tak to pak řeším další den. Já se s váma každopádně v tomhle momentě už rozloučím, moc děkuji, že jste to sledovali. Nejčistější otázka vlastně je, jak vypadá ten typický den europoslankyně. Nic není typické, ale tohle byl asi ten nejtypičtější den v životě europoslankyně v karanténě. Tak hlavně zůstaňte zdraví a mějte se krásně. Čauko. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!